Často se stresujeme událostmi, které ještě vůbec nenastaly. Máme něco v budoucnu, na co myslíme a co nám působí stres, ale reálně, teď a tady, to ještě neexistuje. Máme ve svý hlavě nějaký problém, který je jenom hypotetický. Myslíme na nějakou věc a stresuje nás to. Já jsem třeba dneska zrovna měl schůzku důležitou a myslel jsem na ní tak týden, možná už 2 týdny zpátky. A pokaždý, když jsem na ní pomyslel, tak to ve mně působilo stres. A já jsem si řekl, to je úplně zbytečný. To, že se tím budu stresovat a budu na to myslet, vůbec nic nezlepším, nezlepší se kvalita mýho života ani to, jak ta schůzka dopadne. Prostě kdybych o tom konstruktivně přemýšlel, co můžu udělat, aby to dopadlo líp, to je něco jiného. Ale jenom se stresovat něčím, co ještě nenastalo, to je úplně zbytečný. Děje se nám to, já nevím, v minulosti se mi to dělo ve škole, když jsem čekal na nějakou zkoušku a pokaždý, když jsem si zamyslel nad tím, že přijde ta zkouška, tak jsem měl stres. Ale je to úplně zbytečný, protože v danou chvíli ten problém existuje jenom v naší hlavě. Je to čistě hypotetický problém. A řešením proto je v takovou chvíli se zastavit a říct si, ne, to nechci. A přivést svůj mysl zpátky do přítomného okamžiku, kde reálně ten problém není. Pokud chceme vymýšlet konstruktivní řešení, je to fajn, ale když nás ta myšlenka pouze stresuje, tak proč bychom si ji měli zabývat, proč bychom si ji měli nechávat ve své hlavě.